Honza Pázler, velmi dobře známý hráč znojemskému fanouškovi, dnes už v hradeckém dresu. Honzo, dnes si vstřelil určitě pěkný gol, z kterého si měl radost, ale ta radost pak byla pokažená tím, že Znojmo dnes obrátilo a vám se nakonec nepodařilo vyrovnat. Je to tak? Jo, tak myslím si, že jsme dobře začali. My jsme tam měli šanci, vlastně jsme z toho dali gol, no a pak myslím jediná desetiminutovka. Jsme trošku Znojmo pustili do hry, no a ta rozhodla, no, jinak si myslím, že jsme byli celý zápas lepší, ale ta desetiminutovka nám utekla, tam jsme dostali bohužel dva góly, no a pak už jsme to nestihli zvrátit, no. Jak se mohlo stát, že jsi byl sám, jestli se nepletu, tak během zápasu si sváděl hodně soubojů s Davidem Helískem, chyběl tam? Asi jo, no, tak tam ještě někdo nabíhal od nás, asi dva hráče, jak on se asi s nima stáhnul, nevím, no, tak plával jsem tam sám prostě, no. Jak jsem zmiňoval, s Davidem si sváděl hodně soubojů, dokonce se tam dostal i žlutou kartu, to bylo myslím souboj s Tomášem Cihlářem. Přesto cítil jsi nějaký zvláštní náboj, protože jsi tady hrál? Tak jako bylo to rok, tak nějaké jako tady plno kamarádů, takže jo, ale že by to bylo nějak extra, to zase. S Liborem Žondrem jste se tam také střetli, ale taky zůstanete kamarádi? Jo, tak on je takovej impulzivní na tom hřišti Liborek, no ale kámoši asi zůstanou, no, uvidíme. Hradec ve Znojmě prohrál. Berete Znojmo jako spolufavorita o ten postup, který si Hradec vytížil jako cíl? Jo, tak jako teď se jim celkem dařilo, otáčeli vlastně, s Třincem to otáčeli, no, ale dneska si myslím, že jsme tady měli na 3 body a bohužel nemáme ani jeden, no, takže to je škoda, určitě jsme zklamaný. No.